No, jako takhle. Hele, a udržíš je? Jo. Jo? Jo, dobrý. Jsi si jistá? Jo. Čestný skautský? My neběželi s ním, ale kdyby něco taky... Bude... to je právě... Takže počkej. Zavoláme a oni se rozběhne. Ne, já hodím párek, já nemusím ani volat. To bude hezky zabahněnej kostýmek. A nasraná, jo? 3, 2, 1, 5. Do prdele! A udržíš je do prdele! Jazyk vrazit. Dobrý? Jo. V pohodě. Pojď to zpátky. Tam. Jo, jste opět do bílé, takže já držím. U tohle se nedá dělat nasranej výraz, že? No. Zůstaň. Přitáhni si ji. Rysi. Na. Tris. Dobrý, dobrý. Tady. Hele párek. Trisina. Trisi. Tris. Tris. Mňam, mňam, mňam. Pěčutko, jedna mrňava. Taky pus. Na dárek přírody. A tady to už aspoň evokuje ten prales. Ano. A úplně začal. To obrovství tím řeštěnem. Leši, no. Do foťáku teda ne asi, že jo? Ne. A hejbej se pomalu, už jak žížela. Bubu. Jo, to je ono. Super. Teď tam přichází Radek s Petrou, ty vole. Tak jak je bouda tam. Ty vole, já se rozbiju trošku. Držím, držím, držím. Dobrý? A. Tak, pak. Najdi si cestu přinějšího odporu. Můžu si počít ty holinky? Ne. Takhle celý, jo? Klidně, jakkoliv hlavně, aby kamera mířila takhle sem, aby to bylo vidět na displeji. Je to vidět. Výborný, děkuju moc. Na, na večeři. Aby k tobě šli, aby věděli, že máš párek. Ty vole, wow, to je skvělý. Ale teda musíš ohřívat. Okay. Můžete někam zahodit, jo? Tak jeden prát. Zavolej si. Tak, hele, a jako bych tady radu nebyla, jo? Jasně. A už mám kremy? Eba! Co mám dělat? A... já nevím, můžu to tady. Zepni si k ním. To krásně, jak mě vždycky kousnou. Jsi celá. Jasně. Jo. To je super. Takhle si... Tady mají rád sebe maso. Ne. Oni opravdu reagují na ten párek, ne na tebe. Nebojím, nebojím. Naopak ty... Já, ty debile! Vy dostanete po držce. Ty vole, ne! Mě to je líto, ty ona sutě. Ta... Děláme to na stojáka, ne? Na chodky, na... Jo, jo. Na ona mi prosím tě tu vodu. Ne, na stojáka, jak si psala. Takže takhle. No. Budou nástěnný kalendáře a bude se to tisknout do diářů. Jo. Prosím tě, ona mi tu vodu cáká do voka, že jo, s tím bahnem.